Quplay námil prostě ukončení. Ale předtím než začneme, bych byl rád, kdybyste hodili odběr, protože jsme fakt blízko ke 100 odběratelům. Takže dejte odběr a jdem na video. Děkujem za vaši podporu. To je první věta, nebo jako spíš nadpis. Co najdete, když si najdete normálně quplay.cz, jo. Byli jsme Minecraftový server quplay.cz. Vážení hráči, vážené hráčky. Když jsem na podzim roku 2014 odešel z portálu survivalgames.cz, byl jsem víc smutný než šťastný. Měl jsem spoustu nápadů a znalostí, které jsem chtěl dále využít. Díky motivaci od majitele, neumím přečíst to jméno, prostě vidíte ho, jsem se rozhodl založit si vlastní server quplay.cz. Tehdy se jmenoval ještě qgames.cz. Vše se vytvářelo od začátku, ale byl kladen velký důraz na detail, propracování věcí a propojení všech miniher. Tahle myšlenka byla od té doby to, v čem byl server odlišný od ostatních. Díky kvalitě jsme se stali unikátním na československé scéně, a to nejenom kvalitou miniher, ale i infrastrukturou samotných serverů. Ve svém maximu bylo pro chod potřeba 10 fyzických serverů. A to je docela jako hodně. No ale, takže Quplay bude ukončen až 33. Máte ještě měsíc na to, abyste si tam mohli zahrát. No, tady to... Tam tady chvilku nechám screen, abyste si to mohli přečíst. A nebo si toto, když tak najděte. Tak, jdem dál. Zažili jsme spoustu skvělých milníků, společně s vámi jsme dosáhli více než 2 milionů zaregistrovaných hráčů. Přes 16 milionů odehraných hodin. A na začátku února 2021 jsme pokořili rekord přes 2,5 tisíce online hráčů připojených v jeden čas. No, já si myslím, že chvilku drželi i rekord jakože za Survival Games, což je server Gamera. A že byli jakože hned za ním. Děkujeme všem aktuálním i bývalým hráčům, admin týmů, které se zasloužily o celý chod serveru. Děkujeme všem hráčům za důvěru a za nezapomenutelné chvíle v našich životech. Děkujeme všem, kteří nás finančně podporovali a umožnili tak tuhle dlouhou jízdu. Takže, no to byl majitel týmu jakože Quplay. Tady máte ty rekordy, že bylo jakože zaregistrovaných hráčů 2 miliony a víc. Odehraných hodin přes 16 milionů. Rekord hráčů 2,5 tisíce. Odpověď na tiketech 2 miliony. Kamo, na co se ty lidi ptali, tak. Časová osa. Vítejte na Facebook stránkách Minecraft portálu qgames.cz. Máme tu Survival Games. Jo, to bylo dobrý, ale Survival Games jsou dobrý. Hunter Games, Hide and Seek, Annihilator, TNT Run, Quick, Bed Wars a další. Přijetí bohy na pozici vedení, přejmenování projektu na Quplay, zveřejnění minihry Mine Annihilation, sorry za to, jak to čtu, jo. Odebrání podpory Minecraft verze 1.7 až 1.7.10. Přijetí raketka na pozici hlavní helper. Pokoření hranice 2000 lajků na Facebooku Quplay. Zveřejnění minihry Crystals. Zveřejnění systému podpory info.quplay.cz. Jo, to bylo, tady máte ty roky napsaný, chápete, ne?
Přijetí Mirek podtržítko do technik týmu, přijetí, no prostě tady máte napsáno, kdy koho přijali. Překonaná hranice 6000 lajků na Facebooku Queplay, zveřejnění minihry 1v1, zveřejnění minihry Updown, zveřejnění minihry Will Witch, zveřejnění minihry Modern Bed Wars. Tady máte zase minihry napsaný. Jo, tady ještě vznik čísla pro týmu. Zveřejnění minihry zase. Tady ale už něco důležitějšího, odchod raketka z pozice hlavní helper, povýšení podtržítko z pety podtržítko na hlavní pozici helper, zveřejnění dosavadního main lobby, zveřejnění služby changelog.queplay.cz, pokoření rekordu 1,5 tisíce hráčů přijatých připadních v jeden moment, zveřejnění legend VIP, pokoření rekordu 10 sledujících na Instagramu Queplay, co to je tak ještě nějak důležitější. Ve finále můžete si to všechno najít sami, abyste to věděli ještě dopodrobna víc. Rekord přes 2,5 tisíce online hráčů v jeden moment. To je docela dost, jako. Zveřejnění Discordu queplay.cz, jo, to si pamatuju. Tam jsem ještě pořád teďka připojený. I když jsem nezapl už hodně dlouho Queplay. A přemýšlím, že teďka budu hodně hrát na Queplay. Pokoření rekordu 15 000 sledujících na Instagramu. Dosažení 100 příspěvků na Instagramu. Tady máte nějaké přijetí a to. Povýšení a takhle. Zveřejnění survival části serveru. Povýšení zase. Lidi tady napsaný máte. Kde byl kam povýšený a takhle. No a to je v 2024 jenom ukončení projektu Queplay.cz. Budem doufat, že se ještě rozhodnou a nebudou to ukončovat. Protože to je fakt dobrý server. Ale už asi prostě z toho nemají žádný zisky. Takže nic, no. Tady máte něco ohledně toho Discordu. Koukneme se, kolik na to už je videí, jo. 1, 2, 3, 4, 5. No tak to je docela v pohodě, ale... No nic, tak já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Budu rád, když dáte odběr, zvoneček a like. A uvidíme se zase někdy příště. Tak čus.